life, every day, late at night, not okay, all I want. And I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. A vítám vás u nového videa. Takhle zkusili hezky. Protože než jsem stihla vám začít natáčet, tak už je sobota večer. Já jsem byla dneska v práci. Ale všechno společně doženem. Najdu sen! Čau! Byli jsme ještě v Aviano a později pokecáme, a pokud mě neznáte, tak tady najdete spoustu tipů na zdravý životní styl, ale i na nějaké to. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. Zmíčka, pokud mě neznáte, tak já se jmenuji Verča a tohle je Dajda. Vítáme vás u našeho videa. Dělal jsem mi tady meďarno, to je jedno. Ale pokud mě neznáte, tak já se jmenuji o zdravý životní styl. Mám ráda různé druhy sportu, samozřejmě se ráda kvalitně stravuju. Občas si taky dáme nějakou tu prasárničku a máme dva pejsky Kiru a Loki, které jste mohli vidět už dneska ve vlogu. No, řeknu vám toho o sobě samozřejmě více, ale my jsme ještě byli v Avionu v Ostravě. Byli jsme za Ostravou, takže jsme byli za Leničkou. Pokud se na mě koukáte, tak víte, že Lenička to je naše láska. Moje. No, tak jsme za ní jeli. No a teďka si teda užíváme bruslení, teda ne, Dajda si užívá papání, já jsem mu teda kousla do parku v rohlíku. Dobré, Toma. Takže tak, viděli jste můj Kinley tonic, který jsem zkoušela poprvé, hrozně moc dobrý. Takže jsme rádi a Dajda doplní síly a konečně začneme bruslit pořádně, protože jsme teď přijeli a ještě jsme ani pořádně nevyjeli. Takže už nabrat síly a můžeme vyrazit. Teda jdu sám. Nevím kam. Otravuju vždycky. Takže tak. Manička, my už jsme teda doma. A pokud mě teda neznáte ještě jednou, tak se zajímám rada o zdravý životní styl. Jmenuji se Verča. Rada vařím. Nerada uklízím. Každopádně jsem tady. A chci vám teďka natočit nákup, protože jsme byli nakoupit. Mám toho zase hodně pochybilo doma. A vlastně vlog poslední vyšel v pondělí, který nebyl úplně dotažený. No, přijeli jsme teda z bruslí, já jsem hej úplně mrtvá, mám jenom necelých 800 kalorií dneska. Včera jsem měla přes 2000 spálených, což bylo mega. Tak uvidíme zítra, dneska si zase trošku spočnem, ať to tělo taky dokáže regenerovat, protože jsem dneska byla i v práci a nějak už jsem byla mrtvá. Potom vám řeknu, co se mi stalo za storku včera, protože to story time, no, jako story time, jako kráva to úplně není, ale no, jako Verča prostě, stačí takhle říct. Ale jdem na ten nákup, protože jsme byli teda dneska v Lidlu, v Albertu a v Penny. Jenom tak po cestě pro pár věcí, my jsme byli v Avionu něco zařizovat, jenom ať technika spolupracuje, akorát jsem zase měla koupit držák na stativ na telefon, do kterého jsem mi pustil Lokin s Kirou. Takže parada, za chvilku ještě vyrazíme samozřejmě ven s hafanama, to nesmí chybět. Tak jasně, dostali jste kokínko, že panička mi něco vzala. No jasně, milunkame. Tak jo, já natočím, co jsme teda koupili a jdem na to. Dobře, vidíte, sluníčko, už zachází slunko, ale byla jsem teda v Lidlu a objevila jsem tam teďka tady tyhle ty nové kukuřičné chipsy, jsou teda pufované. A s olivovým olejem, já miluju tady ty. Mají málo tuku, jsou dobře zpracované, což je úplně super. Takže úplně ňamina, tady ty, a ještě mají i tady tyhle ty paprikové, takže ty jsem tam nemohla nechat, takže jsem je vzala. No a co jsme teda vzali, samozřejmě hranolky do trouby, do horkovzdušky, to nesmí chybět. Vzala jsem tady ten žitno-pšeničný chleba z Lidlu, pekařů v Bochních je moc dobrý, maso v Penny bylo v akci, rajčata byly za 20 v Penny, tenhle ten Balkán tam byl. Vzala jsem dneska v Albertu tady tyhle ty housky. Takže paraduchem jsou moc dobré. No, syrové nitě, to u nás nesmí fakt chybět.
Ještě ajdám, byl jenom bloček, no a nějaké ty ňamínky. Naše oblíbené párky, v DMku jsme skočili pro toaleťák, tady tenhle ten vlhčený, tenhle ten nejlíp voní a nejen úplně nejlepší prostě. Lida si vzal tady ten birel a to jsem vzala jenom pejsku rychle v peny, protože já jim rada kupuju něco kvalitního, ale chtěla jsem jenom, ať mají něco jenom takového na chuť, když přijdem jednou za čas něco horšího, je taky nezabije. No a 10-kilový meloun, který tady teďka bude chvilku zrat, protože máme ještě v ledničce asi 4 kila. Takže takhle já to jdu schovat, no a vyrazíme za chvilku s pejskama na procházku. Krásné dobré ráno, já už jsem teda vzhůru u dalšího klipu tohle videa. No a teď jsem měla opět krásné ráno, protože jsem včera vlastně, nebo jako zjistili jsme dneska, jsem ráno zjistila, že mám totálně zgrcaný balkon. A včera jsem měla nějaké tušení, my jsme se vrátili až večer, pozdě byla tma. No a takže jsem byla totálně nasraná, já snídám na balkoně a to je úplně jedno, jestli tam snídám, nesnídám, jestli tam chodím nebo ne. Ale my máme tak vyjebané prostě sousedy tady, že to není možné, hej. Já to chápu, že lidi se chcou občas prostě ožrat, jo, jako řeknu to takhle na plnou hubu, úplně v pohodě. Nebo slaví nějakou oslavu, ať už rodinou, s kamarády. To je jedno, kurva, ale tak negrcám do píče z balkona, ne? Nebo z okna. Co to jako je, hej? Já si nepamatuju, že bych někdy vole grcela z okna nebo z balkona, nebo to neuklidila. Hej, co to jako kurva se děje prostě? Tak do kyblu grcám, na hajzl, do vany, do dřezu. Jako, pardon, musela jsem se trošičku uklidnit. Tak, já jdu udělat pár věcí, jako, co potřebuju jenom. A potom se jdu konečně nasnídat, takže mám snídaní, jakou mám. Takže si dělám skincare, já jsem se vzala drdol, protože jsem začala vytírat celý balkon a byla jsem totálně spocená. A neměla jsem to vůbec v plánu teď uklízet, takže jsem byla akorát nasraná, ještě po ránu nenasnídaná, bez vody. Takže jdem si nalít do konve vodu, já mám konve na filtrovanou vodu, takže úplně suprovou, je to i s hořčíkem, chutná fakt skvěle oproti normální vodě z kohoutku, takže jsem za to ráda, že to funguje jak má. Tak potom mi když tak ukážu, no nic, jdu si dát teda tu vodu, udělám si skincare a jdu se jako uklidnit, bo někoho zabiju si už dneska, hej. Protože jdete, vole, vajgly na balkoně, zrekonstruovaný barák prostě a lidi se chovají kurvy, pardon, musela jsem to říct, omlouvám se za slovník a jdeme si užívat aktivního dne, jdeme si dělat dobrou, zdravou, kvalitní snídaní a hlavně si odpočívám a půjdem s pejskama ven. Tak já jsem ještě zjistila, že mi nefunguje zip na kraťasy, takže jsem úplně naštvaná. Nevím proč, tam vypadl zub a nevím, jestli jsem to předtím rozbila, nebo co, ale prostě rozbit zub, nejde to spravit, byla jsem nasraná ráno, takže moje ráno dneska začíná takhle skvěle, ale to tak někdy prostě bývá, nedá se svítit. No, tím pádem ale jdu si ustřihnout nějaké takové, mám takové kalhotové leginy, kde mám dílku a přímo tam, kde to můžu ustřihnout, takže je půjdu ustřihnout, jdu si učesat obočí, jdu si dát skincare, jdu vypadám úplně jak bubak, no a jdem se najest, mě se trefí šlám už dneska. Konečně teda vyražíme, sestra vlasy nakonec nechala takhle, se pak upletu copky, nebo vyražíme, takže si začal ještě čistit počítač, on si koupil stlačený vzduch včera, jsme byli v datartu, protože ho potřebuje vyčistit, je má počítač, tak jak to nějak to, takže snad vyrazíme, my už jsme teda jako ready, ustřihla jsem si ty kraťasy, tak jako pohoda, takže tak nějak se snažíme vyrazit. Musím ještě do auta, mám tam boty do vody, chci se tam s něma pořádně trošku počachtat, ať se můžu trošku více jako do té hloubky dostat. No a
Volám výtah a jedeme, je totiž fakt blbý čas, jdeme v hlubý čas, ale jdeme k vodě, takže to dneska si myslím, že zvládnem. Je trošičku teplejc, než jsme chtěli a už je taky dost hodin, takže je to takové, když se pozdě vstane. No. Tak a my už jsme konečně teda venku, už jsme u vody, už tady. Ale ještě nejdeme do vody. Ještě nejdeme, Kirinko, do vody, ještě musíme najít nějaký dobrý sešup, ne, že tam jako se rozběhneš a skočíš, pojď. No, ona nejradši. Ona by skočila. A není to takové hrozné, bála jsem se, že bude větší horko, ale je to docela v pohodě. Já se tak lesknu, protože jsem se namazala beta-karotenovým olejem, ať se líp opálím. Tak, dobré ráno. A my už teda jsme takhle vyrazili, tak na procházku. Teď máme jenom kilometr a půl, takže jsme na začátku naší poutě, ale budeme se po cestě čachtat a máme dneska aktivní den, takže vás vezmeme s sebou a uvidíme, co nás čeká. Jdej? Jasné. Jasné. A nějaké nákupky, že tady potřebuje pan Odstrčilovi sekcičkovi. Tak já jsem vnečně popředu, to není tak úplně, jako že bych furt jela tak popředu, nebojte se. Ale bruslíme. Tak já sluníčka, my jsme se šli vykoupat do akvače. Takže, radost, jenom bych se taky podpažila holí třeba. Omlouvám se, jsem normální prostě člověk, ty vole. Tomu, kterému rostou chlupy, takže bohužel. Takže celé neplatky dneska. Jsem byla jak stěna, já jsem se kroť asi, ale trošku to zčervenalo, možná to víc hnědne. Takže se pořádně namažem večer, ale to se ještě vrátí, protože mám trošku něco z bazena. Aspoň vidíte, jak to tady u nás vypadá, abyste nebyli nikdy na Alešna. A pak se jdu osprchnout, ještě pro šampony a konečně se okoupat. Tam jsem vykoupení, spokojení, já mám spálené skoro 1900 aktivních kalorií, teď jsem vylezla do kopce, a teď nemůžu dýchat, tak jsem už bez toho bazena vymočena, to je slovo, hej. No, ale jdeme ještě do obchudku rychle, no, Pražák uhoďuč asi, a fičíme rychle. Wake up, really gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Sluníčka, vás vítám u dalšího klipu. Rozhodla jsem se, že ještě z dneška vám budu něco natáčet, ať je to takové trošičku víc pestřejší ten vlog, protože jsem zapomněla v minulém vlogu vám dát tipy na vitaminy, které mě drží nějak tak při životě, když mám hodně náročné aktivní dny. Takže ty si řekneme, jak přijdu domů, slibuju, že to dneska uděláme, protože budu přímo u toho sedět a mám pro vás haul ještě ze Shinu, co jsem ještě potřebovala natočit, no, směju se, protože jsem si vzpomněla, že když říkám Shein, tak moje kamarádka Lenička mě chce zabít, takže je to vtipné, vždycky se vás musím pozasmat, milunkam. No, ale my jsme teda venku teďka s Hafanama, vypadám, jak vypadám, protože jsem měla hroznou noc.
Jsem totiž dostala krámy včera, předevčírem už a v tu neděli ještě dobrý, jsem se snažila mít co na těch aktivních dní. No ale dneska, včera jsem byla úplně mrtvá, bylo mi zlé, jsem celý den spala, že jsem úplně nafoukla, mám oči úplně hrozné. Sedím tady teďka u vody s hafanama, protože ať se trošičku taky namočí, ale dneska dobře, jenom 23 stupňů, ani na sluníčku není nějaké šílené horko. Přesto máme jako barel vody s sebou, už jsem něco vypila, oni si napili až v řece, nechtěli pít po cestě. A jsme zatím kousíček, zatím máme jenom 1,5 kilometru za sebou, takže úplně pohoda. A teďka vlastně jdeme zase tu naši obvyklou trasu, protože tady je fakt jako nejlíp úplně, ale přijde mi, že voda je asi studená, protože včera pršelo hodně. Večera bylo chládek, takže se v tom nechtělo ani moc čachtat, tak jenom tak, aby se neřeklo. Že je lasko? No jo, milunkem. Pojď sem. On se mazlinka jenom ne na videu, no. Takže já jsem si tak hodila šátek, aby mě nebolela hlava, protože jsem byla na těch bruslích v neděli a bolela mě hlava. Protože mě normálně nic není, mě to nějak nevadí, nějak to na mě ještě nepůsobilo, ale tak jsem si řekla radši, koupila jsem ho v New Yorku za 80 korun, tady ten obyčejný úplně 80 nebo 86, nejsem si jistá, tak nějak do 90 korun max a ještě jsem chtěla zelený, no protože mám takový zelený outfit, tak vypadám jak žabíčka, tak se mi to líbí, takže ještě si pořídím zelený asi potom. No, ale dneska ještě musíme udělat pár nákupků, jedeme koupit granula, tak vám ukážeme, kde je nakupujeme, oni mají i webovky. Takže určitě vám ukážeme kde, jako jednou za čas vám ráda ukazuju, kde kupujeme granulky a my už vyrážíme, protože není čas ztracet čas, já jsem na ten vlog trošku delší, tak si potom ještě pokecáme, uděláme si teda holíky, to teda sice holík, kýrinka sice mokra studená. Je to sice holík, jako co se týče řas, ale jsou to jedny takové nezbytnosti, že třeba pokud nad tím taky uvažujete, že byste ať už sobě doma, nebo jestli chcete začít dělat řasy, jako já ještě nejsem vůbec žádný expert, to určitě ne. Já taky začínám úplně od píky teďka momentálně, zatím baví mě to, tak jsem ráda. Tak dneska ji budem potom trénovat, no ale ukážu vám teda, co mi přišlo za nezbytnosti, když jsem si myslela, že se prozatím bez nich obejdu. Ale to vůbec nevadí, takže my teď vyrážíme, pokračujeme v cestě, protože není čas ztratit čas, jak jsem říkala. A Kira mi to za chvilku vyhrabe džuru a spadnu tady z toho srazu dolů do té vody. Kirusan, co tam děláš? Co tam děláš? No nic, vylízám z vody. Nebo z vody, od té vody. Samozřejmě jsem si malem polamala nohy. No, zvrtla jsem si kotník, ale naštěstí jsem si natáhla šlachu, ale to bolí jak svině. V tu chvíli znáte to, že jsem parada, takže jsem to šťastná, ale to vlastně co udělám. A jako mohla za to trošku Kira, ale jako no, nenudíme se vždycky. No a chtěla jsem ještě říct, že včera vlastně Dajda musel dřív z práce, protože on měl včera odpolední vyměněnou v práci, takže vlastně byl na odpolední místo ranní, takhle. No a bylo potřeba, aby jako přijel dřív, protože on stával dneska zase na ranní a on už stává před pátou a tež o to polední přijíždí až v 11, takže potřeboval se vyspat do té práce, takže to měl nějak nadrobené, no to fuk s tím, ale jde o to, že mi bylo špatně včera a staral se o mě, takže ne, nejlepší chlap na světě, že někdy sere, ale postará se milunkám. Já jsem tak chtěla říct, že jsou chlapi, i kteří jsou hodní a postarají se o nás. A že jsme nějak krámy. Někteří chlapi jsou fakt totální kreténi s prominutím, ale neberou to prostě v potaz, že to berou jako všechno, že to je hrozně v pohodě, normální, že už to máš prostě 20 let, tak to musí být úplně v pohodě. Aha, hej, ti nakopu do kuli a budu tě kopat celý den a uvidíme. Uvidíme, jestli budeš úplně v pohodě, hej? Fakt super. Dobrož, to jenom byla taková vsuvka pro nás holky. Myslím, že se občas trošku zhodneme tady v tomhle. No a my už jdeme zpátky, teďka už jsme na cestě zpátky domů. Teď máme v nožičkách, v patičkách 5,2 km, takže super. Paraduchen. Dneska je strašně krásně, úplně dobré počasí, prostě nám dobře jde. Pejsci jsou takový klidní, už se vykoupali tak 20krát po cestě. Jsem se snažila někde vždycky vlézt, ale někde jsou takové srázy, že bych se zabila s nima jít právě dolů. Takže to je tak i k těm horám, ale jinak v pohodě. Teď jsem domů.
myslím, že přijdem tak akorát, jak Dajda přijede z práce a půjdem si dát obědek a jedem na ten nákup. Protože jak naschvál, hej, doma všechno došlo. Úplně všecko, ale úplně jako naraz. Já nechápu jak, když jsem to nekupovala všechno z vás. Já nevím. Nějaký skřítek to tam prodává na eBay. Ty vole, já nevím. Pes tak. Sluníčka, my jsme teď přijeli domů, byli jsme teda na tom nákupu. Já vám ho samozřejmě ukážu, všechny si povíme, pokecáme o těch vitaminkách, mám to na plánu, mám to naplánované, napsané. Budu trénovat pak ještě večer řasy, pokud nepůjdu brzo spát, protože bych chtěla zítra hodně brzo ráno vstávat, ať všechno stihnem tak nějak, než bude horko, tak držte palce. No, já za chvilku vyrážím na brusle, takže proto ty granulky vám potom řeknu, kde kupujeme. To se moc omlouvám, já jsem totiž... Nakonec letěla na poštu, která je vlastně hnedka nad tím u nás a musela jsem to vyřídit, takže jak já jsem potom letěla do auta, tak už jsem to nenatočila, protože tam šel Dajda, neřekla jsem mu to, takže se moc omlouvám za tohleto. No, ale mám nalepenou folii, zašla jsem si v Datartu udělat folii na hodinky, protože jsem si říkala, no kašlu na to, protože už jsem jedna odlepila, ztratila jsem ji, no ale nakonec samozřejmě jsem... Zrovna se dala do auta a třískla jsem do těch hodinek, oni mají hodně odolné sklo, naštěstí ty Apple Watchky. No ale i tak mám strach, ať je nerozbiju, nebo si je nepoškrabu zbytečně, svoje Fitbitky jsem měla totálně doškrabané, pobité, takže proto jsem jako chtěla tomu předejít u tohohle, takže jsem si vzala to lepší folii teďka. Poslucha mě, Siri, když ji potřebuješ, tak není. No, takže takhle. A vyrážím teďka s mamčou od přítele na brusle, takže my valíme. No a pejsci teďka odpočívají, spinkali celou dobu, co jsme byli pryč, právě ten nejlepší ráno takhle úplně zmoct. Pak je s nima klid a jsou úplně zlatí. Takže já razím, ať to stihnu, musím do auta pro brusle, protože já vozím v autě, když jedu do Ostravy. A zítra bych měla být z Leníčku, ještě musím poslat hlasovku, protože jsem na to zapomněla. Takže paraduchen. Takže ještě večer holík. A ještě věci z DMK, budou věci z Shinu a budou i ještě nějaké papánko, co jsme koupili. Takže se můžete ještě těšit na další část videa. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can see me. Je už teda ráno, poslední den natáčení dneska. A já jsem se rozhodla, že to natočím až ráno, ten haul z toho důvodu, že včera už bylo večer potom přítmí a než jsem přijela domů z bruslí. Nakonec jsme si teda dali pizzu na večeři, protože se nám nechtělo ani jednomu vařit. Takže jsme to takhle trošku ošulili včera, ale tak to nevadí. No, ukážeme si teda ten hol z toho Shinu, co mám na ty řasy. Budu muset možná pro prodlužku, ale tak to nevadí, protože tam mám pár věcí, které chci vyzkoušet, tak uvidíme. No a každopádně si půjdu asi hnedka nachystat, což jsem mohla dělat hnedka, že? No a ještě mám něco, co jsem byla v Pepku, v DMku a to jsme byli na nákup jako jídlo. Tak vám to všechno ukážu a potom se rozloučíme taky z toho videa, co máte i takového konečně, nějaký holík. Není to sice teda oblečení, ale furt lepší jak nic. Tak, my potom razíme ven zase, protože dneska toho, já toho mám strašně hodně a vůbec nevím, jak to všechno stihnu. Můj to-do list je úplně dneska napraskaný, takže mi držte palce a jsem hned u vás zpátky. Jsem zpátky, jdem na to. No, takže já jsem se rozhodla, že se začnu dělat řasy, uvidím, ale baví mě to zatím, takže jsem ráda, nějak se mi to podařilo i sobě, i když to bylo docela náročné. No, ale musím se učesat, protože to mám jak na ty na buben teďka, tím, jak jsem si umyla pleť ráno, takže si to musím učesat. Teď to trošku vypadá tež. A musím říct, že to lepidlo, co mám, já jsem kupovala dost kvalitní lepidlo, že jako vydrží fakt, drží furt, jo, a to jsem, nejsem úplně přeborník v tom lepení.
Ještě teda nemám ani kurzy, ale jako daří se mi to, není to úplně hrozné, pochopila jsem spoustu základů už i tak, takže jsem za to ráda. Ale to předbíhám hodně zatím teda, co jsem si teda objednala, tak já jsem teda potřebovala pár věcí, bez kterých jsem myslela, že se teda neobejdu. Takže jsem si objednala takové to zrcátko, kterým hezky vidíte dospod, když děláte řasy, nebo jo, to můžete navíc věci využívat, jo. Ale jakoby to se nejčastěji využívá právě na tohleto. Je to úplně kvalitně zabalené, aby se s tím nic nestalo, což čumím teda. Tak, teď budem trochu zapasit, protože budem to tam. Tak, musím to tam našroubovat. Dobro, není to zase také hrozné zapasení. Tak, takové zrcátko, jsem se vydala zlaté, potom do všechno takové zlatorůžové. A tak je to pěkně zalepené, že to není podřené nic, takže úplně super, bylo to tady jako dobře zabalené. Takže tady to zrcátko, nechám se ho teda ještě zalepené, než to budu dělat, ať to zbytečně si neopatlám nebo nepoškrábu. Já se omlouvám, my už musíme za chvilku jít ven a musím ještě to tady věnovat vám, takže je možné, že Kirinka to tady bude doprovázet chvilkama, protože já když se věnuji něčemu jinému než žím, zvlášť po ránu, tak oni jsou dost takový urputní. Ale to nevadí. Děláčku. Tak. Potom, co teda mi přišlo, tak jsem potřebovala tady ty prstinky na lepidlo, protože jsem s tím zapasila, kde si to mám dávat to lepidlo a myslela jsem si, že takhle na to domácí lepení zatím to bude úplně stačit jako to, ale bohužel. Takže určitě je tohleto potřebné, což teda jsem si myslela, že se bez toho obejdu, teda neobejdu, ale zkusím to v příštím vlogu, tak vám hnedka řeknu, jestli je to lepší nebo není. Už to mám na tom prstě. A potom jsem si samozřejmě potřebovala objednat tady tyhle ty tamponky, protože já nemám tampony doma. A to jsou takové ty tampony, které jsou vlastně spíš jako papírové. A one jsou takové, že se do nich všechno lépe utírá tady do těchhle. Takže úplně super, tady tyhle ty růžové, samozřejmě růžové. No, ještě jsem našla potom na Shinu tady tyhle ty, ale srdíčkové. Jsem říkala, tak ty musím mít, jo, takže ty už mám uložené. To jo, takové věci jako se z Shinu třeba objednám, jo, ale lepidla, řasy, tady tyhle ty, jednak i odličovač řas, primery a takové věci, tak to objednávám z nějakých kvalitních stránek. Nebo spíš od kvalitních značek, abych měla jistotu, že se nemůže nic tak nějak stát, protože to zkouším hlavně na sobě, první se všechno. Ale to jsou takové věci, tady tyhle ty, které se dají koupit, protože to je stejná kvalita, ať už to koupíte tady nebo na Shinu, nebo na AliExpressu, nebo na Amazonu. Jo, tady těchto těch doplňků, což teda já si myslím, že je teda úplně jedno. Dobře, takže tohle. Pak jsem si koupila ještě sadu cvičících řas, protože dvoje byly málo, tak jsem vzala ještě jedny, tak doufám, že mi to chvilku vydrží. No, potom jsem si vzala tady tenhle ten difuzer, bych tomu řekla, protože takový jako spray i právě s nabíječkou, nevím, jestli bude nabíte, chci ho s vámi vyzkoušet. A to z toho důvodu, takový malinký růžový, že to lepidlo potřebuje určitou vlhkost, jo, když právě lepíte řasy a bohužel úplně jako mi to třeba nechtělo přilnout, já tady mám strašně malou vlhkost, já mám úplně sucho v bytě, v podstatě, kdybych to tak řekla, oproti tomu, co to třeba vyžaduje, jo, takže to tady tu gumičku zkusím zarazit, jak mám, ať to můžeme vyzkoušet, protože ona byla vytažena, ale nic nejde, a právě, že třeba a jsem to tam našla a potom jsem našla takový, který jsem chtěla. Tak, Lokinku, dobré ráno, milonkáme. Jo, a teď akorát nevím úplně, jak to musí být. Takže je to na návod, jo. Bo je tady napsané, rozděláme si tohle. A zkusíme to, jestli to funguje tak, jak to má fungovat. Protože právě to má jako hodit tu mlhu, ať je tady vlhko víc. Takže se na to zvědavá, jo. Ale jakoby nabíte to trošku je, takže to je fajn. Teď, já to teda zkusím. Do toho se má teda nalít voda, to je vršek, jo. Já tam naliju trošku vody. Tak. Paraduchen. A dala jsem to těsnění, tak doufám, že bude to těsnění dobře. Se musím podívat, kde je to
takhle to zavírání. No, když to nechce, se na to nasadí. A jo, asi jsem tam. Tak jo, tak teď to otočím. Dobré. Oh my god! Tak toto je úplně topový must have, hej. Tak toto je toto je topové, hej. Tak úplně budu celá to. Super, takže tohle to je úplně topové. Jo, to si můžete jen tak i nechat zapnuté jako doma, aby vám to tady jako, jo. Jaj, tak to je cute. Tak to se mi moc páčí. Dobrá, funguje to. To jsem moc ráda, sice to přišlo trošku potlučené krabičce, ale účel to splňuje a dělá to všechno, co má. Já to chvilku tady nechám zapnuté, doufám, že vám to když tak nebude moc vadit. Takhle, já to si to tu tak nechám, aby to tu trošičku právě ten vzduch zvlhčilo. Tak, potom co jsem ale koupila, tak teda jsem si vzala právě takový ten měřič, jak koupíte vlhkosti v bytě, protože nic takového nemáme, my tady jako nevedeme, máme teploměr akorát, kolik to je stupňů, that's all, jo, jako to je všechno. Takže vlhkost ještě ukazuje klimatizace, jenomže v té místnosti, ve které zrovna je, takže tam to není a klimatizace taky není zapnutá jako pořad, jo, což taky. Myslela jsem si teda, že to bude větší, jo, co si budem, ale já jsem to za to celé dala, myslím, 400 dohromady, to všechno, myslím si, že buďme rádi za to, že to bude vůbec fungovat. Tak, tam asi to je na baterku, což asi 100%, a nějaké tlačítko, jakože by to třeba mělo někde fungovat. Jo, děcka, tak na tohle to asi nepřijdu. Tak. To je tak cute hrozně, hej, a je, jak to vypadá. Hej, ale já to potřebuji nějak oddělat. Halo? Že já zarvu a rozbiju to, jako já se znám, jo? A ne, dobrý. Jo, patří tam nějaká baterka, ale jako absolutně nevím jaká. Což teda... Můžete tam aspoň nějakou dát, aby to, nebo napsat, jaká tam patří, jo? Protože já absolutně netuším teda, jaká baterka tam patří do toho. Nevadí, dobré, tak až, já se omlouvám, já jsem to chtěla rozbalit s váma totiž, takže se omlouvám, že toto asi nesprovozním teďka, takže to necháme, asi někam zajdu, ať mi to zprovozní, anebo se podám ještě na ten Shein, jestli to tam někde není napsané, takže... To bylo tohle, já si myslím, že to bude v pohodě fachat, jo, jak to má asi, nebo přibližně, aspoň ať mi to řekne, jaká je vlhkost v místnosti, takže jenom takovou blbost jsem vzala. A vzala jsem si na ten trénink, když trénuju, tady tyhle ty gelové, ty pod oči, tak. Je to cute, ale už mi to tu vadí, pod oči vlastně ty nálepky, když děláte řasy nebo cokoliv, tohle to můžete dát i do mražáku a budete to mít aspoň, jo, takže to můžu využívat doma. Mám to teda vyhradně pro sebe a na tu umělou hlavu, z toho důvodu, že já mám nějaké ty lepítka pod oči, tady tyhle ty hydratační, jo, ale mi to přišlo škoda, protože oni taky nejsou úplně levné. A přišlo mi to škoda to využívat právě jako pod tu hlavu, takže samozřejmě to chci vždycky dělat ten postup stejný, abych potom byla třeba zvyklá, když to budu chtít, ať už to budu dělat třeba jenom kamarádkám nebo sobě nebo komukoliv. Jo, tak prostě chci jenom to mít jako kvalitně, ale řekla jsem si, že bude stačit tady tyhle ty gumové a to z toho důvodu, že jako ať to zbytečně nevyhazuju, taky ten odpad a všechno, jo. Takže uvidím, jak dobré budou a třeba to jednou budu provozovat, takže budu mít tady těchto těch více a že jako vždycky každý bude mít jako třeba svoje, jo. Když třeba já si dělám kurzy, uvidí, co bude, jo. Jako já to nechci předbíhat ničem, jenom vám ukazuju, jako co teď mě zrovna baví, jo, dělat. Takže tady tyhle ty, no já si myslím, že jsou jako fajné, oni jsou, jako jsou fajné, no, že přilnou, jsou více využitelné, omyvatelné, což je super, takže jako by tady na tohle, to si myslím, že je úplně parada. Takže, tady ty, já vám klidně hodím ty kódy dolů, kdyby to někoho zajímalo, holky, tak určitě vám hodím ty kódy z Shinu přímo pod video a možná to tam nebude hned dneska. Tím videem se omlouvám, že hrozně spěchám, ale budu na to myslet, hodím si to hned do to-do listu, zajdu pro iPad a
hned vám to tam budu se snažit dát hnedka k tomu videu, ať se nezdržuju a nezdržuju vás. Takže tady tyhle ty kódy budou pod tím videem. Mluvám se. Potom jsem si objednala ještě kleštičky, protože mám dvoje, ale nevyhovuje mi za oblení úplně těch jedních. Tak jsem si říkala, že vyzkouším ještě tady tyhle ty. Takže jsem na ně docela zvědavá. Já mám všechny takové doplňky, mám zlaté, takže růžovo zlaté, no tak Verča. Mám mě, že mám rada černou barvu, no to je normálně u mě. A se omlouvám, jsem měla zapleto teďka. A už mi přijde, že to je nějak vlhko. Dobrá, takže tohleto. Takže jsem zvědavá sama, ale myslím si, že budou fajn i pro sebe, jak si budu dělat, protože budu mít moc takhle pěkně rovně ty kleštičky a budou pěkně mi oddělávat i ty moje řasy. Já myslím si, že i ty, jak je budu dávat ty řasy brát, tak budou taky dobré. Takže uvidíme, jestli si ještě napřeobjednám tady tyhle ty ostře zaoblené, nebo jestli mi budou stačit to, co mám. Jako prozatím si myslím, že určitě jo. Tak a ještě jsem si koupila tady tenhle ten větraček. Jednak to můžeme využít i na dovolené, ale máme klimatizaci, tak jako a to zase nebude asi potřeba. Ale ty to dobré, když schnou ty řasy. Právě jsem to viděla u hodně těch právě, u hodně jako holek, co právě dělají řasy, což je úplně super. Myslela jsem si teda, že to je na mini USB, což mělo být. Bylo tam napsané, ale tak tím pádem asi ne. Tady to, no hlavně mi se tady tenhle ten líbil nejvíc. Takže možná jsem vzala jiný, ale to vůbec nevadí. Dobrá, až na to, že to je jako na baterky, tak jako v pohodě. Jo, a nevím, jestli mám tady tyhle ty baterky, mám maličké baterky, to vím. No, každopádně, budu věřit, že funguje. No, takže tady tenhle ten právě, aby zase ty řasy rychle uschly, lepidlo potřebuje zase víc vlhkosti, tohle zase potřebuje uschnout. Takže jsem to teda koupila, je to hrozně cute, roztomilé, a i na cestování, takže určitě si myslím, že super. Já se skočím pár, jestli mám náhodou ty baterky, jestli teda náhodou nemám, a hned se vrhnu na ten zbytek. Já se omlouvám, že ten hol je trošku dlouhý, aspoň to video bude takové zase prokecané trošičku, když je tam spoustu těch aktivit během toho dne, se vám nestačím tolik věnovat, protože já běžím ráno s pejskama, rychle jídlo, poklidit, potom rychle třeba na brusle, jo, zase nějaké ty aktivity. Ráda právě, když mám volný den, tak strašně ráda jako se věnuju. Počkejte, chviličku. Můj vol, dajda. Ráda se ale věnuju totiž jako hlavně sobě, když se tak blbě řeknu, ale jako těm sportům, aktivitám, abych taky jako se sebou něco dělala, protože to mám hrozně ráda. Samozřejmě i to jídlo, to vám taky nestačím všechno tady dávat, co jim, takže se omlouvám, ale i tak nějaká ta inspirace je. A rozhodla jsem se, že si ještě v tomhletom vlogu uděláme espresso tonic. Takže potom ještě na konci videa, no, nebojte se, bude ještě jeden receptík, aspoň konečně na nějaké letní osvěžení. A já se to rychle pár na ty baterky a rychle si vyhodíme ten nákup ze včera, ať už to tady zbytečně neprodlužuje. Honička, našla jsem tu baterku. Vidíte to, jak se točí? Tak, abyste viděli, že to funguje. Slyšíte to, si myslím, to je hlučné. Ale to je úplně super. Pardon. Tak tohle je úplně super. Jediná nevýhoda toho, že to je na baterky. Ale já mám nabíjecí baterky, takže by to nemuselo být takové zlo. A tak škodné vlastně na tu přírodu. Takže aspoň takhle. Takže to jsem moc ráda, že jsem to teda pořešila, tady tyhle ty věci. Tak a teď se rychle vrhnem na ten zbytek. Byla jsem rychle v Pepku, protože chci vám udělat ten recept na... Nebo my to budeme spolu zkoušet, ten recept, jo? To já vůbec nevím, jak to dopadne. No chuťově to bude určitě dobré, to mám ráda, ale... Ať už se to dělá jakkoliv z čehokoliv, když tam je kafe a tonik, ale tonik jsem nikdy neměla ráda, jo? Až tady v tom kafi. Takže... Jsem koupila tady tyhle ty skleničky, mně se tady tyhle ty skleničky moc líbily, takže jsem si je vzala, jsou 340, což je parada, úplně akorát, takže paraduchem, teď jenom doufám, že to mám tenhle v tom ražaku, takže tady tyhle ty skleničky staly 90 korun, tady ty dvě, což si myslím, že není úplně taková hrůza, tak,
Ale byla jsem teda v tom DMku. Jo, já mám nákup z DMka v bílé tašce a nákup mám v DMkové tašce, jo, jako... Hej, normálně. Takže, jezdila jsem snad po Ostravě celé a po celém Frýdku Místku, abych našla svoje kapsle na praní, což tyhle ty jsou úplně za mě nejlepší, jako DMkové, že jsou, tak jsou fakt dobré. Takže jsem vzala rovnou dvoje, minule jsem měla jenom jedny a vydrželi mi dlouho. Tak stačí jedna kapsle na plnou pračku, což je úplně za mě super. Takže tady tyhle ty. Chtěla jsem utěrky kuchyňské, ale v DMku teď neměli žádnou akci slevu nebo nic, takže byly poměrně drahé, takže jsem vzala tady ty tři vrstve z Lidlu, jenom obyčejné, takže takové aspoň něco, ať máme doma. Mně se to hodí. A vzala jsem náš oblíbený Aviva, to je ten Aviva Lidl na 30 korun a je strašně topový. Takže to jsem úplně rada, voní nádherně. To je něco, co... Nemoukám. A takový, oni mají ještě jeden, ten modrý, ten tam teď nebyl nikde taky. A jsem si otřela nos totiž. A on voní tak úplně, mi připomíná, když jsem byla malá, jak mamka vždycky prala a vyvaží a takový mi spíš jako přijde takový jako na zimu, takový právě úplně hřejivý, takže ten si nechávám na potom. Takže to, a byla jsem teda v Datartu, Dajda potřeboval totiž kabel, on má totiž ovladač a potřeboval kabel. Nějaký nový, má jenom USBčkový, nějaký zprostý, tak něco tam potřeboval si vybrat. No tak jsme tam zajeli, když jsme byli v té Fridě, samozřejmě jsem ho tahala ještě do Fridy. A tak samozřejmě, že jsem tam byla, tak jsem si tak rozmýšlela, jestli si nedám za tu folii, protože jsem na tím možná hrozně dlouho, na těma hodinka jsem tam tu folii a jako myslím si, že za to, kolik ty hodinky, jako jaké jsou, tak by měly mít nějakou dobrou ochranu. No já jsem na ní totiž měla folie, já jsem vám to možná říkala už v nějakém vlogu. A měla jsem sice tu méně kvalitnější a měla jsem tu, jdeme, co oni dělají v tom Datartu, jak vám to tam potáhnou, všechno udělají, hotové. No jenomže samozřejmě ona mi začala odlepovat a jak ráno jsem si říkala, že bych si zašla ten den jako do toho Datartu to vyměnit, tak ona mi někde spadla, jak jsem jela do práce, jak jsem jela autem. A já jsem říkala, hej, byla jsem úplně nasrana, protože jsem to zjistila v tom autě, takže ono to možná nespadlo v tom autě, ale než jsem vlezla do auta nebo něco. A píšu tam, že potřebuji reklamovat, že jsem mi prostě ta folie ztratila, že jsem ji prostě kupovala před dvěma týdnama a že mám prostě účtenku a že ji nemám. A oni mi napsali, že když ji nemám, takže mi to nevyreklamujou a že když jsem ji ztratila, že to je můj problém. Jasně, je to můj problém, ale jako chápete to, jo? A že prostě mi nedají novou za kilo. A já jenom jako halo. Říkám, tak jako mě to spadne z hodinek, když vy to špatně uděláte a já za to můžu teda, jo? Tak já jenom, dobré, tak tento, ale nejhorší bylo, že oni mi z té podpory nebo z toho zákaznického servisu ani neodepisovali už potom, jo? Takže já jsem byla nasrana, že jsem se to tam nedávala. Ale jsem byla v tom Datartu a jsem si teda říkala, no, že uvidím, už jsme jeli do té Fridy, že si to ještě rozmyslím. No a já jsem zrovna s těma hodinkama třískla do jednoho komponentu, který máme v autě a já. Ty vole, no byla úplně, jsem zůstala tvrdá, říkám, pane bože, no nic vůbec se nestalo, oni jsou jako dobré už i tak odolná, jsem říká, jej, konec. Říkám, dobré, dám si to tam. Pro vlastní klid duše, jo, radši. Takže jsem si teda ještě nechala dát folii na hodinky, ať mám trošku klid. Dala jsem si teda tu kvalitnější a slečna tam poměrně hezky zalepila, včera tam byly sice bubliny, ale tak to se dělá vždycky, že ze začátku. Já jsem si zapla ještě aplikace, protože jsem ještě chodila, ještě jsem byla na bruslích, pak jsme měli ještě procházku, takže já jsem měla aktivit až dost a tím pádem ty aplikace to zahřejou, ty hodinky, což teda bylo super. Takže díky tomu teda se to přilnulo pěkně a všechno bylo OK. Takže zatím folie drží a vypadá aj jako kdyby tam skoro nebyla, takže úplně super. No, byla jsem teda ještě v tom DMku, to mám ještě zbytek. Musela jsem si koupit tampony menší, protože jsem používala také holčičí okénko. Používala jsem normální, jako normál, já používám vždycky už od jak živa jsem obečka. No a co začaly vyrábět ty bavlněné ekologické, tak používám jenom tyhle ty. No a musela jsem si koupit ty miny, protože jako já už jsem to nedávala. Absolutně.
To byla hruza. Protože umřu vždycky. A já jsem si říkala, že si koupím ty menší, jenže já jsem měla zásobu těch normálních a mě to bylo hrozně líto za to utratit ty peníze. Takže jsem to radši přetrpěla, bo jsem hloupá. Ale dobré, tak už jsem si je koupila, vybavené. Jsem si je koupila, vzala jsem si dva a hotové, už nám kramy, jo. Aha, parada. Tak, samozřejmě čistič domečky, tohle to jsem musela koupit, je potřeba vyčistit pročku, je potřeba vyčistit myčku. Musím si to na jeden den naplánovat, dokud mám ještě trošku volna, takže tohleto. Potom jsem ale vyzkoušela koupit tady tyhle ty Multipower Energy Cups. Yeah. Tak, prostě kapsle na domečky. Já vám ani řeknu, kolik to stalo, to asi by vás taky zajímalo, že? Tyhle ty myslím stály 130 korun, tak jako stály i ty kapsle na praní a ten Avivaž stál teda 30, takže tyhle ty stojí 130, ten stojí 25 korun a je totálně super, úplně mi to vždycky vyčistí myčku a i tu gumu, všechno jak s tím myju, to je úplně žrač, to je super, takže tohle je to paráda. Takže vyperem pak myčku, až mi dojdou kapsle a taky vám dám určitě vědět, jaké jsou. Protože já si mám ráda ty gelové. Já sice peru na hoďku a půl myčku plnou, ale někdy se stalo, když jsem kupovala ať už ty ekologické nebo normální kapsle, tak zůstávalo to tam. Zůstávaly ty kapsle, jak byly takové ty normální, tvrdé a nebyly moc dobré. Já takové kapsle ani nemám ráda na praní, protože on ten prášek, já nevím, zůstává to tam. Tak, ale potom tam kupuju pejskům tady tyhle ty papanka, ňamínky, protože jsou poměrně i dobře jako docela zpracované a hlavně jako mi přijdou jako docela dobré právě tady ty dentalky z toho DMka, takže jsem to jako ráda, takže tady tyhle ty. Nebudu za inkubátorka, ještě jsem měla nový telefon. Tak, takže samozřejmě tohle. Samozřejmě toaletní papír vlhčený, tady ten kašmírový, to už jsem vám říkala několikrát. Ten já úplně zbožňuju, on nádherně voní a hlavně je topový. Takže tenhle. No a potom jsme vzali tady tenhle ten opalovací nějaký spray. Je to nějaký transparentní spray na opalování a je to teda takový jako sport. Je to prý dobré, když jako spíš jako sportujete, než když ležíte na slunku. Jo, já nevím. A můžeme to spolu vyzkoušet, tak. No. Já to venku. Jo, ale jako víte co, ono je to i dobré takhle a že to je taky bez spray takhle, ale hlavně já mám totiž olej na opalování s beta-karotenem 6 a je to, a on je super, já jsem se díky němu hodně rychle opálila, protože takhle jsem byla opálena minulý rok jenom díky nástřiku, což jsem letos nešla a takže jsem byla ráda. No ale voní to jako trošku jako pánský deodorant, takže je to spíš takové jako unisexové bych řekla. Ale to pěkná voně, jako mi to třeba vůbec, mi to úplně jedno. Jenomže mě začala pálet pokožka, jak se trošku jsem přiopálena, to je na mě docela dost být takhle opálena. Já si myslím, že jsem takhle neopálila jak tenhle rok, protože hodně sportuju na sluníčku, což asi jsem moc nesportovala tím pádem na slunku, no. A tím pádem jsem potřebovala něco fakt jako nějakou vyšší ochranu, už ta šestka byla málo, ale řekla jsem si, že mají tam i olej jako DM-kovi přímo šestkovi, s SPF šestkou jenom, že si myslím, že určitě taky dobré, ale určitě to prokládat jako něčím pořádným. Jako Dajda říkal 50, no já jsem za 30, mi to přišlo málo, hodně ta 50, tak uvidíme. Dobré, byli jsme teda ještě v Lidlu. Tam jsme koupili tady tyhle ty kukuřičné ňamky, no ty už to mě viděli, miluju, ty pufované, jsou hrozně dobré. Potom jsme teda, Dajda teda kupoval granulky, takže tady tyhle ty kokinka jsou pro Lolička, máme ještě Kralička, takže pro Lolička, kokinka pro pejsky z DMka jsem brala a teda granulky vám ukážu i pro Lolika, co máme pro pejsky, vám ukážu, nebojte. Jenom to mám tam. No a byla jsem ještě v Actionu. Jo, ještě tady mám mozzarellu, to jsme byli v Lidlu. A v Lidlu jsem ještě koupila šunku, byla tam za 16,90 a koupila jsem tam ještě Aidam akorát. To bylo všechno, jsme teďka nic tak moc nepotřebovali. A jenom ten Kinley tonic, ale ten víceméně koupíte všude, krom teda asi Lidlu a Penny.
Takže tak, ten jsem zase vzala v Bile, tam jsem jenom šla kvůli něho. Tak, ale já jsem si doma v Pepku koupila tady tyhle ty kalhotky, protože jsem myslela, že nebudou dobré. Mi dala jedna mamka, co si koupila a nenosila je, tak jsem je jako zkusila. A říkala jsem si, já jsem si trochu bála, že budou jako zapařovat nebo něco, víte, jak ty kvalitní materiály hrozně z takových obchodů. Hej, ale musím říct, že úplně super, i když je léto a jsou hrozně pohodlné, takže za mě jako docela teda čumím, stály 45 korun, ale i tak. Za 60 korun jsem si koupila patery, tady tyhle ty malé ponožky, protože potřebuju takové ponožky. Já nemůžu nosit normální ponožky, jak to leze z těch bot, mě to irituje totálně, prostě z jakýchkoliv, hruza. Už mi z toho kapalo na mára úplně. No, ale co potom Dajda teda objevil, tak bylo teda něco takového na flambování vlastně těch marshmallownek a to vlastně dáte jenom na kahan nebo na něco, na nějaký vařič a tak a my možná, že si koupíme jenom kahanek vlastně a že si ho vždycky rozděláme u stanu a jenom si ohřem nějaké jídlo na panvičce nebo něco, protože pojedeme stanovat, tak nám to přijde takhle fajné a tím pádem teda to jsme to zkusili vzít. Vzít to z Actionu, je to prý německá čokoláda, tak jsem zvědavá, uvidíme. Jsme koupili ještě oplatky a jsem zvědavá. Tak uvidíme, jaké to bude. To uvidíte potom ve vlogu z dovolené. Ten bude sice až za měsíc nebo kdy, ale bude. Aspoň se můžete těšit. No, potom samozřejmě sačky na hovna pro psy a sačky do koše. No a potom tam Dajda objevil tady tohleto roztomilé Pikachua. Tady toho s peskama v Actionu. To mají ty kokínka, takže to musel koupit Sofince. Bez toho jsme nemohli odejít, takže aspoň tohle to jsme jí vzali. Takže takhle. No a tím pádem je to teda konečně všechno. Sluníčka. Já myslím, že jsem vám řekla všechno. A teď se dostáváme ještě k těm vitaminům, jo? Než půjdeme si udělat to kafe a než vám ukážu ty granulky. Takže nechám vytažené pro tu sofínku, protože to mám tam v kuchyni na stole. Tady dám jenom tady tyhle ty věci, které si musím potom uklidit. Tak šup, šup. To můžu nechat vytažené, ponožky taky, šup, tak. Jo, ty vitaminy, takže já jsem vám slibovala v minulém vlogu, že vám ukážu vitaminy, které jako používám, když mám hodně, já mám totiž poslední dobou dost aktivně náročné dny a já pálím denně třeba jako celkově skoro 4000 kalorií, což jako je dost. Asi bych řekla. A když si ty vitaminy nevezmu, tak ráno jsem nepoužitelná absolutně ten den, takže jsem z toho fakt taková dobitá. Lokinek tu leží v pelíšku. No, takže co mi úplně totálně pomáhá? Ztratila jsem od toho víčko, ale mám to furt tam vždycky přikryté. Tady tyhle ty zinek s magneskem a tady s tím VB komplexem šestkovým, takže tenhle ten, je to sice z Nutrendu, já asi jsem věrná, protože já vždycky, ať už zkouším cokoliv za značky nebo tak, já se vždycky vrátím k Nutrendu, vždycky, já už x let, nebo x let ne, jo, v uvozovkách, jakože už nějakou dobu, co tak nějak cvičím a to, tak já jako karnitin používám teda vyhradně jenom od Nutrendu, mi přijde výkonnostně topové, když se potřebuji fakt hodně nakopat. Pokud já vyloženě jdu na brusle nebo jdu na procházku, tak já si dám kafe. Jo, já zase úplně takhle se nemusím dopovat, ale pokud já jdu jako cvičit, jako si dát trénink nějaký fyzicky náročný s váhama, tak potřebuji trošku kopnout. Takže kafe, karnitin, kreatin, ten mám taky z Nutrendu, ty jsem, to mám ráda. To teda jsou suplementy, to zase jindy, ale tady tyhle ty vitamíny teda jsou fakt úplně super za mě. Jestli ten, on se bere jeden večer, kopnu se vždycky jeden večer a vyspím se hlavně, celou noc kvalitně spím, protože to doplní to tělo, ty vitaminy, co potřebuje, co ztrácí. A když ještě vím třeba, že druhý den budu mít taky hodně náročný, tak já mám doma tady tyhle ty magneska. Nepiju je celé, já to piju třeba na čtyřikrát, jo, tady tenhle tu malou lahvičku, protože to je hodně silné, to můžete i na víckrát vypít, jo, to vůbec nemůžu, ani to, jako, to fakt, jako, pokud potřebujete se hodně nakopat, jo, takže já si třeba k tomu ještě večer kopnu tohle, když vím, že ten další den zase bude hodně náročný aktivně, jako třeba dneska, takže já jsem věděla, že budu lítat, natáčet, stříhat a budu v takovém malém presu svojem, tak jsem si říkala, že si trošku dám, že to pro mě bude lepší.
a cítím se úplně dobře dneska, jak jsem se vyspala, že fakt jsem schopná ráno vstanout, udělat všechno, že mám ty nádobí poklizené, už nachystené, v podstatě už natočené, takže úplně super, teď už si uděláme to kafe, vyrazíme s pejskama paraduchen. Takže tady tohleto, já mám to ještě takhle, dám tady prostřih z blízky, co to je přesně, dávám taky odkaz dolů do videa. Hned teďka, jak to o tom mluvím, tak jak to dotočíme, tak já si půjdu hned napsat, musím vám ještě dát pod to video, a já to nezapomenu zase, takže vitaminky natočené. Já fakt beru jenom tady tyhle ty dvě, jako co doplňuju, co mi jako pomáhají. Jsou ještě vitaminy, které neberu úplně pravidelně, teda se přiznám, a to je C-čko. Vitamin C mám, který si myslím, že je dobrý brát určitě, už jako prevenci a i doplňovat pro tělo, aby se třeba předešli, no, jako ty prevenci ať už nějakým nemocem, nebo ať už máte prostě to C-čko doplněné. Já ho přijímám v hodně formách, ať už strava, vitamíny, takže si myslím, že takhle doplněné to mám. No a tím pádem tohle to je teda všechno, sluníčka. Já se s váma zatím takhle rozloučím a půjdeme si udělat ještě ten receptík a pak se s váma rozloučím ještě pořádně. Takže jdu si to napsat rychle a jdem si udělat to kafe. Takže, spáchali jsme teda ono to, počkejte, taste test. Ňamusan. Ňaminkové. Tak, hlavně mít za sobou ledu doma, já jsem teda koupila Zero Tonic, je takový zajímavý. A ještě bych do toho dala kapku citronu a bude to úplně top, takže asi tam zajdu dát, já mám bio citron totiž v šťávu, takovou právě, takže si do toho dám pár kapek. Takže úplně, je to strašně dobré, sice to nebylo tak pěkné, jak jsem chtěla, že se mi to hnedka rozpilo. Bohužel nic není hned, ale my teďka, já to do sebe kopnu a vyrážíme. Tyhle ty skleničky se mi strašně moc páčí, asi koupím ještě jedny domů. Protože to vlastně rozplakám. No, ale vy se mějte moc krásně. Uvidíme se u dalšího videa. V dalším videu bychom si mohli natočit oblíbence z DMK, pokud jste pro. Hodím vám to všechno pod video. Mějte se moc krásně. Uvidíme se u dalšího videa, které budu natočit zítra. No a děkuju za vaše komentáře, lajky a odběry. Ještě se vrátím k vašim komentářům, které jste samozřejmě mi napsali. Nebojte, hned se k tomu taky vrátím, až budu mít trošku času, nezlobte se. No a nezapomeňte na odběr, ať vám nic neuteče. Mějte se krásně.